Vítejte v našem pořadu Hledání pravdy, jmenuji se Karen Birdová. Nedávno jsme se s Charlesem jeli podívat na jediný zbývající div světa Pyramidu v Gíze. Tato hrobka byla postavena ze zhruba 2 milionů 300 tisíc kamenných kostek. Jedna taková kostka vážela průměrně 2,5 tuny, některé z nich vážily dokonce 16 tun. Je zde tolik úžasných pravd, které se týkají hrobky faraona Kufu. Základy pyramidy zabírají 13 akrů a jsou bezchybně zarovnány do tvaru hvězdy. Lidé tyto kvádry nejdříve otesávali a potom je dopravili k pyramidě a vytáhli nahoru. To vše bez použití jakékoliv moderní techniky. Hrobka má přes 50 pater. Tato hrobka stejně jako všechny ostatní byla vykradena a tudíž přišla o své nádherné zlaté poklady. Vykradači hrobů nenarušili pouze hrobku Tutanchamona. Navštívili jsme muzeum a prohlédli si všechny předměty z tohoto hrobu, včetně zlaté masky faraona. Ale víte, jaký byl hlavní důvod, proč egyptiané tolik stály o tak honosné hrobky? Věřili v nesmrtelnou duši K a chtěli mít pohodlný a zajištěný posmrtný život. Dokonce i dnes křesťané věří v nesmrtelnost duše. Ale je to opravdu to, co nás Bůh učí? Připojme se k Charlesovi a pojďme hledat pravdu o smrti. Hope TV uvádí hledání pravdy. Pravda o smrti. Kniha spiritistického média američana Johna Edwarda Cesta přes vzbuzuje rozruch. Někteří lidé po jejím přečtení začnou věřit, že se dá mluvit s někým, kdo už přešel na druhou stranu. Můžeme tomu ale opravdu věřit? Prožil jsem docela zajímavou zkušenost, když jsem se setkával s jednou paní v Mifflintownu v Pensylvánii. Scházeli jsme se pravidelně, diskutovali. A jednou večer mi pověděla příběh. Říkala, že každý týden chodila nakupovat své matce. Jednou večer, když k ní přišla s nákupem, dělo se něco divného. Cítila, že tam někdo je. Matka chtěla jít do koupelny, takže ji doprovodila a potom začala prohledávat dům. Když prošla přecíní a vešla do kuchyně, byl o kuchyňskou linku opřený její nevlastní otec a kouřil svou oblíbenou dýmku. Všechno by se zdálo být v pořádku. Ovšem, její nevlastní otec už nežil. Myslela si, že není skutečný, a tak se otočila a šla zpátky do koupelny. Když odcházela, prošel nevlastní otec ní a pokračoval dál přecíní. Zajímavá zkušenost. Přijít domů a najít zesnulého nevlastního otce v kuchyni kouřit dýmku. Ovšem no ještě podivnější je takovéto zkušenosti vyhledávat. Jeden z příběhů nalezených v Bibli v první knize Samuelově, kapitole 28, vypráví příběh o králi Saulovi. Zhruba 88 kilometrů severně od Jeruzaléma je údolí Jezreel. Kousek východně od tohoto údolí se nachází pohoří Gilboa. Dnes stojíme na jednom z jeho pahorků. Saul a jeho vojáci tábořili zde na upatí hory Gileá. Schylovala se k boji s filištínci. Filištínci využili výhody nad Saulem, protože plítval časem při pronásledování Davida. Díky tomu měli pod kontrolou železné doly u města Beth Sham. Saul se filištínců bál, protože byli silnější a on neměl boží požehnání. Proto se začal modlit, ale nic se nedělo. Čekal na kněze a nic se nestalo. Čekal na proroka a zase se nic nestalo. Zoufalý sleze z hory, probil se spolu s dvěma dalšími muži skrz nepřátele, prošel pohořím a dostal se na okraj horského hřebenu do Endoru, kde navštívil čarodějnici. A tady mluvil se Samuelem. A nebo to nebyl on? Nemusíme vůbec uvažovat o lidech na druhé straně. Můžeme si na tuto otázku odpovědět jinak než spekulacemi. Z Božího slova víme, co se děje, když někdo zemře. Abychom však porozuměli našemu konci, musíme nejdříve porozumět našemu počátku. Proto se podíváme do knihy Genesis 2. kapitoly verše 7., kde se dozvíme více o stvoření, o tom, jak nás Bůh vytvořil ke svému obrazu. I vytvořil hospodin Bůh člověka prach ze země a vdechl mu v chřípí dech života tak se stal člověk živým tvorem. Jak se člověk stal tím, čím je dnes? Ze všeho nejdříve byl vytvarován Bohem ze zemského prachu. Potom Bůh vdechl v jeho chřípí dech života a člověk se stal živou duší. Všimněte si, že člověk duši nedostal, člověk se jí stal. Duše je to, čím je člověk. A ten stejný proces se děje i v opačném směru, když člověk umírá. Podívejme se, co se píše v knize Kazatel kapitole 12. ve verši 7. A prach se vrátí do země, kde byl, a duch se vrátí k Bohu, který jej dal. Když se člověk narodí, tělo dostane dech života a stane se živou duší. Stejně tak se tomu děje i naopak. Dech se vrátí k Bohu a tělo se vrátí zemi. A člověk, neboli také živá bytost, nebo také duše zaniknou. Asi se vám hlavou honí otázka, ale duch neumírá, nebo snad ano? Nevrací se duch k Bohu? Odpověď je ano, vrací. Otázkou je, co vlastně je duch. Pro odpověď se musíme znovu podívat do Bible. List Jakubů v 2. kapitola 26. verš píše. Jako je tělo bez ducha mrtvé, tak je mrtvá i víra bez skutků. Takže co je duch? Když se podíváme do konkordance, slovo duch pochází z řeckého slova pneuma. Z tohoto slova je také odvozena zběčka, pneumatické kladivo, a nebo také zápal plic. A jednoduchý výklad tohoto slova je dech. Podívejme se tedy znovu do Bible. Píše se tam, jako je tělo bez ducha mrtvé, tak je mrtvá i víra bez skutků. Job nám stejnou zprávu zanechává ve své knize v kapitole 27. verši 3. Ale dokud budu dýchat, dokud boží dech bude v mých chřípích. Job říká, že dokud boží dech byl v jeho chřípích, mohl dýchat. Jednoduše, duch boží nebo také dech boží je jiskra života. Není to žádná nadpřirozená inteligence, která v nás přebývá. Je to jiskra života, která nás udržuje při životě. Byli jsme stvořeni, abychom žili navždy. Je to něco, co si přejeme mít, co si zasloužíme. Tedy tak, jak to Bůh chtěl. Také bychom chtěli, aby i naši duchové žili navždy. Ale dech, jiskra života, se navrací k Bohu. Ale co duše? Žije duše navždy? Vraťme se zpátky do Genesis 2. kapitoly 7. verše. I vytvořil hospodin Bůh člověka, prach ze země a vdechl mu v chřípí dech života. Tak se stal člověk živým tvorem. Znovu vidíme, že duše není něco, co vlastníme, ale je to prostě to, co jsme. V těchto jednoduchých biblických textech je biblický vzorec, který nám pomáhá pochopit, odkud jsme a kam směřujeme. Bůh začíná s prachem, z něhož vytvoří tělo. Potom do tohoto těla přidá dech nebo ducha. K čemu se to dá přirovnat? K životu nebo, jak nám Bible říká, duši. Ale co se stane, když tento vzorec obrátíme a tělo ztratí dech? No potom je to smrt. Úplně stejná věc platí i pro duši. Duše zemře a přestane existovat. Je to podobné jako u světla a žárovky. Vezmete žárovku, přidáte elektřinu a máte světlo. Potom vypnete elektřinu nebo odeberete ducha a světlo prostě přestane existovat. Když Genesis 2. kapitola 7. verš mluví o člověku, který se stal duší živou, je to něco, co jsme. Není to nic, co bychom vlastnili. A když zemřeme, dech života jde zpátky k Bohu a tělo je pohřbeno do země. Duše přestane existovat. Takže jak jsme přišli k závěru, že máme nesmrtelnou duši? uvědomělého ducha, který přežije hrob. Naším prvním rodičům v zahradě Eden to zalhal had. V Bibli se v Genesis 3. kapitole 4. verši píše, had ženu ujišťoval, nikoli nepropadnete smrti. Toho dne se lidé rozhodli věřit této lži na místo boží pravdě, která je napsána v Bibli. Hadová lež obsahovala něco z pravdy. Bůh vytvořil lidi, aby žili navždy, a jejich touha žít věčně je přirozená. Pokoušeli jsme se však této touhy dosáhnout nezákonně. Lidé na celém světě věřili v nesmrtelnost duše, žili s tímto vědomím již od dob Egypta. Ale co říká Bible o duši? V knize Ezechiel, 18. kapitole, 20. verši čteme. Duše, která hřeší, ta umře. Jan věřil v tu stejnou věc, kterou viděl ve svém zjevení. Viděl anděly vylévající z poháru nákazu na svět. Vypráví nám o tom ve zjevení 16. kapitole 3. verši. Druhý vylil svou nádobu na moře a změnilo se v krev jako krev zabitého a všechno živé v moři zahynulo. Překlad krále Jakuba uvádí všechno živé jako každou živou duši. Oba překlady jsou správné, protože člověk se stává jak živým tvorem, tak živou duší. Proto se ve starých novinách dali najít názvy článků jako 25 duší ztraceno. Když se ztratí duše, když člověk umře, my, kteří jsme ho milovali, mu přijdeme vzdát poslední čest. Když se na mrtvé podíváme, je zde něco, co nám Bůh chce říct. Něco, co bychom o lidech, kteří odešli, měli vědět. Dočteme se o tom v knize Kazatel, 9. kapitole, 5. verši. Živí totiž vědí, že zemřou. Mrtví nevědí z nic. Poslouchejme, co nám Bůh chce říct. Živí totiž vědí, že zemřou, ale když umřou, nevědí nic. Živí totiž vědí, že zemřou, mrtví nevědí z hola nic a nečeká je žádná odměna. Jejich památka je zapomenuta. Myslím, že je to celkem jasné. Živí vědí, že zemřou. Když přijdeme na pohřeb, vidíme tam ležet ty, které milujeme. Víme, že náš vlastní osud bude stejný jako jejich. Všichni víme, že pokud budeme nějakou dobu žít, skončíme ve stejných rakvích. Ale mrtví, co si myslí o tom, že tam leží? Co cítí? Nic. Text pokračuje slovy. Nečeká je žádná odměna. Jejich památka je zapomenuta. Jak jejich láska, tak jejich nenávist, jejich horlení dávno zanikly a nikdy se již nebudou podílet na ničem, co se pod sluncem děje. Nikdy více už se nezúčastní života. Nekoukají ze zhora na svět. Netruchlí nad tím, co se děje neradují se. V se píše, mrtví nechválí už hospodina, nikdo z těch, kdo se stupují v říši ticha. Znovu vidíme, že Bůh má ve všem jasno. Mrtví lidé nechválí Boha, ti, kteří jsou pohřbeni, tiše odpočívají. Zase mi pleteš hlavu. Občas slýchávám. Myslel jsem si, že babička je v nebi s Bohem neustále. Že tam chválí Ježíše, dívá se na mne a odpovídá na moje modlitby. Pojďte se se mnou podívat na některé zajímavé odkazy v Novém zákoně ve skutcích druhé kapitole. Petr ve svém kázání o letnicích hovořil o Davidovi. Každý z nás, kdo čte Bibli, by ví, že jedním z těch, kdo by v nebi neměl chybět, by měl být David. David, muž podle božího srdce. David, který Boha miloval. David, který si vybral boží cestu. David, o kterém stále dokola čteme jako o muži, který následoval Krista. Ale Petr, když o Davidovi kázal, říká ve verši 29. Bratři, o Davidovi vám mohu směle říci, že zemřel a byl pohřben. Jeho hrobtu máme až dodnes. Můžete říkat, ano, dodnes s námi je jeho hrobka, tam leží jeho tělo, ale on odešel za Bohem. Petr toto ovšem vyvrací ve verši 34. David nevstoupil na nebe. David zatím není s Bohem v nebi, pouze odpočívá. Spí, dokud se Kristus po druhé nevrátí na zem. Nic z toho si Petr nevymyslel. V teorii, že když lidé umřou, odpočívají v hrobě, se Petr dozvěděl od Ježíše. Od božího syna, který přišel, aby nám odhalil veškerou pravdu. Ježíš nás v páté kapitole Janova Evangelie ve verši 28 učí. Nedivte se tomu, neboť přichází hodina, kdy všichni v hrobech uslyší jeho hlas. Zeptám se vás, Kdyby všichni mrtví lidé byli s Ježíšem v nebi. Když Ježíš přijde zpátky, aby všechny vzkřísil, proč by jeho hlas měli slyšet v hrobech? Ježíš to rozebírá ještě více do detailů ve verši 29. A výjdou ti, kdo činili dobré, vstanou k životu, a ti, kdo činili zlé, vstanou k odsouzení. Ježíš jednoznačně vysvětluje, že zde je dvojí spasení. Poukazuje na to, že ti, kteří umřeli a odpočívají ve svých hrobech, ať už byli spravedliví nebo zlí, budou vzkříšeni. Nesestoupí z nebe, ale budou vzkříšeni. Ježíš nejlépe poukazuje napravdu o vzkříšení v příběhu o Lazarovi. Lazar byl jeden z jeho nejlepších přátel, ale velmi těžce onemocněl a jeho sestry, Marie a Marta, poslali pro Ježíše se slovy. Pane, ten, kterého máš rád, je nemocen. A Ježíš jim zpátky poslal uklidňující slova. Ta nemoc není k smrti. Tato slova je opravdu povzbudila. Oni těmto slovům věřili a přesto Lazar umřel. Ježíš u něj nebyl, aby ho přivedl zpátky k životu. Ježíš dokonce nepřišel ani na jeho pohřeb. Nebyl se sestrami, aby jim byl oporou při jejich smutku ale Ježíš s nimi byl srdcem a duchem. I když už byl Lazar mrtvý, Ježíš měl plán. Otočil se ke svým učedníkům a řekl jim, náš přítel Lazar usnul, ale jdu ho probudit. Ježíš řekl, že Lazar usnul. Učedníci tomu však nerozuměli. Proto mu odpověděli, pane, spíli, uzdraví se. Ale Ježíš nemluvil o spánku. Ježíš mluvil, mluvil o jeho smrti. Oni si však mysleli, že jenom odpočíval. Nakonec jim Ježíš řekl přímo, Lazar umřel. Lazar umřel. Lazar už byl dávno pohřbený ve své hrobce. Tato hrobka byla ovšem jiná než ty, které známe my. Byla to hrobka ve skále, do které se sestupovalo po schodech. Lazar zde ležel na kameni. Ale Ježíš měl s Lazarem jiné plány. Přišel k hrobce, nechal odvalit kámen, který zakrýval a řekl. Lazare, pojď ven! A mocný Bůh vzkřísil Lazara, který vstal. Potom Ježíš řekl, aby ho rozvázali a nechali odejít. Ježíš používal termín odpočinku nebo také spánku ve spojitosti se smrtí. A to samé dělali i autoři Bible. Trochu jsem zkoumal Bibli pomocí jednoho počítačového programu. Věděli jste, že termín spánku je v Bibli použit ve spojitosti se smrtí 66krát v 17 různých knihách? K našim mrtvým známým nemůžeme mluvit. Oni spí. Nepřemýšlí o nás a nemají o nás strach. Kniha Job v 14. kapitole a 12. verši uvádí: Člověk ulehne a nepovstane? a dokud nebesa budou, neprocitne. Ze spánku se neprobudí. Pozorně se podívejte na to, co se zde píše. A dokud nebesa budou. Potom se mrtví probudí při Ježíšově druhém příchodu. Job nám dále ve 21. verši říká, neví souli jeho synové vecti, není mu známo souli v nevážnosti. Když někdo odejde, Nepřemýšlí o svých nejbližších, ale spí. Nestrachují se, nemluví s Ježíšem, spí. Jak jejich láska, tak jejich nenávist, jejich horlení dávno zanikly a nikdy se již nebudou podílet na ničem, co se pod sluncem děje. Občas vídám, jak se slušní a rozumní lidé pletou, když přijde řeč na Bibli. Například v 1. Samuelově kapitole 28 je text, který mluví o tehdy zesnulém Samuelovi, jak mluví ke králi Saulovi. Píše se tam. Samuel se Saula otázal, proč rušíš můj klid? Proč si mě dala přivolat? Nedokazuje to snad, že s námi mrtví mohou hovořit? Že ti, kteří přešli v uvozovkách na druhou stranu, stále mohou komunikovat s živými? Ve skutečnosti ne. Pojďme se na tento příběh podívat blíže a nechám vás, ať se rozhodnete sami. Král Saul se bál o výsledek boje, který měl nastat z Filištýny. Proto vyhledal čarodějku, ženu, o které by se mohlo zdát, že má schopnost mluvit s mrtvými. Šel do její jeskyně v Endoru a požádal jí, aby mu zprostředkovala rozhovor s prorokem Samuelem. Ve verši 13 se píše, ale králí řekl, neboj se, co vidíš, Žena Saulovi odvětila. Vidím božský zjev, jak vystupuje ze země. Kdyby Samuel šel do nebe, když zemřel, což by se dalo od božího proroka očekávat, proč by vystupoval ze země a nesestupoval z nebe? A podívejme se na další verš. Vystupuje starý muž zahalený pláštěm. Saul poznal, že to je Samuel, padl na kolena tváří k zemi a klaněl se. Bible neříká, že to byl Samuel. Říká, že Saul poznal, že to byl Samuel. A proto k němu mluvil jako k Samuelovi. Ale víme jistě, že to byl opravdu Samuel? Bůh však se Saulem nechtěl mluvit skrze sny, kněze a nebo proroky. Proto Saul vzal věci do svých rukou a šel za čarodějkou do Endoru. Satan vždy zachází daleko, když chce lidi o něčem přesvědčit. Stejně jako to udělala se ženou, která viděla svého zesnulého nevlastního otce v kuchyni, jak kouří dýmku. Předpokládejme, že když její nevlastní otec zemřel, šel přímo do pekla a potom jednoho dne řekl Bohu, prosím tě Bože, mohl bych se na pár minut podívat za svou rodinou. Myslíte, že by ho Bůh pustil z pekla? Já si myslím, že ne. Pak tedy, jestliže tento nevlastní otec šel po smrti do nebe, přišel jednoho dne za Bohem a zeptal se: Otče, mohl bych na chvilku navštívit svou rodinu? Hrozně mi chybí, jenom pro jednou. Myslíte si, že by ho milující Bůh nechal jít? Možná. Jediný problém je, že vůbec nechtěl za svou ženou. Neřekl ahoj a neobjel svou nevlastní celu. Jediné, co udělal, bylo, že proběhl do kuchyně a zapálil si svou oblíbenou dýmku. Proč? Protože Bůh v nebi nedovoluje kouřit. Kouření způsobuje smrt a v nebi nikdo umírat nebude. A proto se chtěl vrátit, aby si mohl zakouřit. Přátelé, po smrti je život. Ale ne jako nějaká nesmrtelná duše, která prostě žije a žije. Můžeme žít navždy, protože jsme pozvali Ježíše do svého srdce? A on nám slíbil spasení. On vzkřísí všechny, kteří mu dali svůj život. Při vzkříšení spravedlivých můžeme být s ním a s našimi milovanými. Můžeme odejít všichni společně na novou zem. Takže až příště budete přemýšlet nad tím, kdo se to prochází ve vašem domě, nebo až vás někdo pozve k vyvolávání duchů, dobře si to promyslete. Vzpomeňte si, co říká Bůh. Vzpomeňte si na pravdu, kterou jste dnes slyšeli. Vzpomeňte si na Boží, Boží pravdu. Jednoho dne budu na hřbitově v Gettysburgu vedle svého bratra ve stejné rakvi, jako je tady tato. Ale pak přijde Ježíš zpátky a vzkřísí mě i mého bratra. Ten den přijde brzy. Pozvěte Ježíše do svého srdce. Vyberte si ho a věřte jeho slovu. V příštím díle se s Charlesem podíváme nahoru Sinaj. Možná ten nejdražší stan světa byl stan právě z tohoto místa. Na tomto místě Bůh poukazoval na mnoho pravd, na které dnes zapomínáme. Zde Bůh symbolicky předpovídal budoucnost lidstva. Dokážete si představit, jak Bůh, stvořitel vesmíru, táboří s lidmi? Chce ten stejný Bůh přebývat i s námi? Připojte se k nám v příštím díle, kdy se opět vydáme hledat pravdu. České znění připravili Filip Jančík, Nikola Votočková, Jan Wagner a další. Překlad David Jetalina. Produkce Pavlína Verešová. Zvuk a režie Vítězslav Randísek. Pro Hope TV vyrobilo AVR Studio SRO v roce 2009.